Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 43, vybarvěte žlutě. Nejdřív se dáme do počítání. Vypočítejte. A neznámá rovná se 9, čili za a budu dosazovat 9. Už to přesto nebudu přepisovat, ale přece jenom vám to řeknu. Takže nebudu říkat v prvním sloupečku 40 plus A, ale ještě to dosadím. 40 plus 9 rovná se 49 říkáte to správně. 59 minus 9 rovná se 50. Tak 30 plus 9, 39. A ve druhém sloupečku si to trošku stížíme. Tam už nebudu za B, které se rovná 3, dosazovat, ale říkám 38 minus B. V hlavě si tam doplňte tu trojku. Takže 38 minus B rovná se 35. 44 plus b. 47, ano. 55 minus b. 52. Tak, jak to budete dělat ve třetím a ve čtvrtém sloupečku, záleží na vás, na co si troufnete, ale abych nezapomněl které jsou větší než 43 vybarvěte žlutě. Tak co je větší než 43. Určitě 49, 50, 39 ne, 35 také ne a 47. To ano, 52 ano. Já si myslím, že to ani kontrolovat nebudeme, protože tohle jsem si. Tohle si myslím, že máme správně. Když tak si to zkontrolujte na uh, interaktivní tabuli. Můžete ve škole? Prosím, a dejte se do práce.